Čau, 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 vítejte u dalšího úterního videa a dneska bych vám chtěl říct, pokusit se vysvětlit, proč jsem v letošním roce bullish na Ethereum. Jdeme na to. Vy, co mě sledujete, tak víte, že jsem se rozhodl někdy v půlce prosince, na začátku prosince, že vlastně jediný, co budu od této chvíle teď akumulovat ve větším, to znamená, kam budu hrnout, dejme tomu 80% toho, co dávám do krypta, tak je Ether. Proč? Protože Ether je boží, protože jsem na něj bullish. A proč jsem na něj bullish? Dneska bych vám chtěl říct jenom pár bodů, který ve většině těch bodů jsou jako čísla, který se nedají úplně moc jako okecat a když to prostě dám dohromady, tak mi dává smysl, proč bych měl být v letošním roce a vlastně i v tom následujícím bullish na Ether. Rok 2022 stál v kryptu za... Nevím, jak to říct slušně, bylo to velký špatný. Máme tady za sebou krach FTX, máme tady svýho času všema opěvovaný Celsius na vydělávání bitcoinů, že jo? A víme, jak to všechno dopadlo. Ta situace nebyla úplně nejideálnější. Ale přátelé, i přesto v roce 2022, v tom roce, který byl plný krve na kryptoměnovém marketu a vlastně nejenom na kryptoměnovém marketu a vlastně nejenom na marketu, tak vzrostl počet hodlerů Etheru o 260%. Zhruba vychází to podle analýzy společnosti Crypto.com. Crypto.com taky uvádí, že počet hodlerů Bitcoinu vzrostl pouze o 20. Je to jedna nějaká analýza, můžeme jí věřit, nemusíme jí věřit. Nicméně, jestli doopravdy vzrostl v tomhletom roce, který byl totálně na pytel, počet hodlerů Ethera o 260%, tak je to masakr. Samozřejmě velký podíl na tomhletom úspěchu mají druhý vrstvy, jako je optimism, jako je arbitrum, protože začalo to dávat smysl novým lidem, kteří nechtěli platit ty mega otřesné poplatky, které jsme my společně platili na Ethereum třeba předloni. Takový ty $50, $100, $200 poplatky. To samozřejmě s příchodem druhých vrstev nemáte. Tím pádem se otevřely ty dveře pro lidi, kteří to chtějí zkoušet, kteří nemají velký kapitál. Dneska vlastně není Ethereum jenom pro bohatý, což bylo v době, kdy jsme tady měli pouze L1 a pak dobře nějaký Polygon, nějaký ZK rollupy, který ještě úplně neběhali. S arbitrem a s optimismem jsme se dostali úplně někam jinam a 260% nárůst je něco, kvůli čemu jsem určitě bullish. Druhá věc, kvůli který jsem bullish na Ethereum, tak je to, že aktuálně je Ethereum deflační, jasně ne moc, jsou to nějaký jako drobný za desetinou čárkou, nicméně EIP 1559 funguje tak, že se vlastně pálí při každé transakci, to znamená, že pokud bychom se dostali do bull marketu, zrostl nám počet transakcí, tak samozřejmě bychom pálili víc a více. Já si myslím, že není vůbec nereálný, že bychom třeba měli Ether s průměrnou nějakou 2-3% deflací, což je pecka. Dneska je pátek večer, když točím tohleto úterní video a aktuálně se spálilo víc než 8 000 Etherů. A když si to spojíme, že přicházejí noví lidi, kupují Ether, zakládají si peněženky, na něj to dávají, používají druhé vrstvy, tam používají placení Ether, chtějí ho víc a víc, protože nárůst 260% asi o něčem jako mluví. A tomu si přihodíme to, že vlastně Ethereum je nějakým způsobem při této aktivitě, která je teď vlastně furt jako mizivá, tak je deflační, tak v tomto spojení je to opět další věc, na kterou jsem bullish. Třetí věc, za kterou budu ukamenovaný a jsem na ní bullish, nebo nejsem na ní bullish, ale vlastně přispívá do tohletoho nějakého košíčku s dobrou náladou na Ether, jsou NFTčka. Nechci se s váma absolutně o NFTčkách bavit. Někdo vidí NFTčka jako nějakou technologii, někdo je vidí jako sračku. V tomhletom se přikláním, pokud se budeme bavit o nesmyslných JPEGách těm lidem, kteří si myslí, že je to sračka, ale zase máme prostě obrázek a máme technologii, už jste o tom mluvili spolu hodněkrát. Nicméně, podle nějakých nejnovějších dat a nejnovějších analýz, 80% nových uživatelů, kteří si zakládají nějakou novou kryptoměnovou peněženku, to znamená uživatelů, kteří vchází do toho marketu nových, tak 80% z nich vchází do marketu kvůli NFTčkám.
Je to crazy, ale prostě tak se to děje. Já vím, že ty všichni můžeme říkat, že jsou NFTčka na Solaně, na Polygonu, na Nearu, na Kosmosu, všude jsou NFTčka. Nicméně tahle ta analýza ale pořád říká, a čísla jsou v tomhletom poměrně jako nekompromisní, že 75% objemů z obchodovaných z NFTček je na Etherové síti. Takže tady máme mraky lidí, kteří přicházejí do Etheru, máme tady nějaký lidi noví, kteří přichází do marketu, 80% z nich přichází do marketu kvůli NFTčkám a 70% z těch nově příchozích NFTčkařů přicházejí na Ethereum nebo se na něj nakonec dostanou, což je za mě taky hodně dobrá zpráva, protože pokud máme teď takovýhle čísla a market je ve stavu, v jakém je, tak si můžeme jen domýšlet, jak to může vypadat, až přijde nějaký bull market. No a poslední zpráva, díky který jsem bullish na Ether, je ta, že BlackRock nebo v Etherové komunitě se spekuluje nad tím. BlackRock spustil někdy před půl rokem, před 3/4 rokem, nevím, fond s Bitcoinem a v core Etherové komunitě se teď velmi nahlas spekuluje a otázka je, do jaký míry to jsou spekulace a do jaký míry to jsou podložené informace, že se v BlackRocku mluví o tom, že by měl spustit fond i s Etherem a to nejspíš ještě v průběhu letošního roku. Sečteno, potrženo, řekli jsme si tady pár nějakých ve výsledku jako drobných věcí, které se na Ethereu dějou. Je to jenom nějaká část, protože nám tady vznikají další druhé vrstvy, řeší se tady nějaký update Etheru, který by třeba umožnili lidem lepší používání, nemuseli by potvrzovat každou transakci, nějaký účty by mohly řídit samostatné kódy, mohlo by se Ethereum v budoucnosti víc přiblížit klasickým aplikacím, jako třeba máte jako znáte svoje bankovnictví v mobilu. Ale když dáme tyhle ty drobotinky jako nárůst uživatelů, by the way, pořád má Ethereum nejvíc vývojářů v aktuální chvíli, to snad vychází, že 2,5krát víc než Polkadot, což je samozřejmě taky krásné číslo. Když si všechny tyhle ty jednotlivé fragmenty poskládáme pod sebe, udělám tam tlustou čáru a sečtu to, tak mi prostě vychází, že to nemůže dopadnout špatně. Jasně, může to dopadnout špatně, všechno může dopadnout špatně a tohle není finanční rada, ale já si myslím, že kdyby se to mělo celý posrat, tak mi to vlastně na ten risk stojí tam nějaký prachy spálit, takže u mě zatím stále pořád platí moje strategie, kterou jsem si nastavil někdy v tom začátku toho prosince nebo půlce listopadu, něco takového, to bylo před Vánocema, že teď veškerý moje prachy, které jdou do krypta, tak z nějakých 80-90% jdou do Etheru. Kam půjdou vaše prachy, je vlastně úplně jedno, musíte se o tom rozhodnout sami, nemůžete dát na názor lidí, který slyšíte kolem sebe, nebo respektive nemůžete se tím názorem řídit, ale můžete si poslepovat ty názory kolem dokola, dát si je k sobě a sami si z toho vyvodit nějaký vlastní závěry, s kterýma vy budete ready, s kterýma se vystotožníte a s kterýma budete mít klidný spaní, protože to je to hlavní. Mějte se fajn a budu se na vás těšit u dalšího videa. Čau.